Tohle to je fakace na skurvený Vánoce. Všem dětem bych pod stromek nadělil kožní nemoce. On byl zlej občas, nebo teda demoloval v backstage věci a takový opravdu. Házel po mně televizi a tak. Ty lidi, kteří jsou úplně jako krásní, nádherní, mě to přijde hnusný. Já mnohem víc jako úctím člověka, který má nějakou ten pahýlek, prostě něco jako takového speciálního. Těsto, ty kundo! Podle některých fanoušků prý měknete. Měknete? Komunikoval jsem s nejednou duší, měl jsem nejednu nelidskou schopnost. Měl jsem možnost pohybovat předmětem nebo člověkem myslí. Tak kluci, já vás tady moc vítám. Já jsem tady měl Bruna Ferrariho, kdy jsem varoval diváky, že to možná bude trošku nekorektní. Nejsem si jistý, jestli ho překonáte. Jako, nevím, jak, co to bude s blitím, ale minimálně temnější to dost možná bude. Je hodně serem zase. Jako... Jo, hodně serete, tak to začíná. To je příslib nebo výhruška? Tak vidím to brownie, tak myslím. Budoucnost. To máš rád? Tak, kluci. Jeden z vás už u nás byl, čau Marty, čau. Tak začneme mojí klasickou otázkou, jak se na tom s pálivým jídlem a možná začneme u tebe. No jako nejsem nějaký velký fanoušek toho jako takovýhle extrému, že jako normálně dám si takový klasický pokrmy, co si člověk jako dá v restauraci, ale jako že bych se úplně jako nějak doma ničil tady těma palivcema, to není to jako můj úplně. Ne. Jako někdy si, jako, třeba když se člověk přichče, tak trošku jako asi to dá jako nějaký hec, ale úplně tomu jako neholdu, no. Ale posledně jsi to dával celkem v pohodě, ale ty no, jsi to jenom půlky, to jsi tam úplně nepovedal. Já jsem přišel nažranej totiž. A přišel nažranej a to, dneska jsi nažraný zase? Dneska ne, dneska jsme dneska to. Dneska už to ale neodpustí. A Desa to má rád hodně. Co ty Desa? Já to rád mám, za normálních okolností musím upozornit, že v pondělí jsem měl 38,5 teploty. Gratuluju, to tě vylečí. V pondělí večer, dneska je středa. Takže covid stále jede. Přišel jsem nakazit tebe i tvůj štáb. Dej mi ještě trošku, já si trošku nám. Ne, opravdu, teď beze srandy. Covid nemám, dělal jsem si test, ale včera jsem poctivě trénoval domácíma papričkama, domácíma habaněrama a jalapeno s faux polívkou v tom kombu mě to z té teploty dostalo. Takže já doufám, že se tady nezeseru. A co ty, Riku? Jsem taky pozor ohledně palivýho jídla. Pozor, jako jak se pálim, to projevuje? Jím pálivý jídlo furt, ale dostupně jalapeños a u toho jsem jako hotový. Jo, tak jako strašně fantazíru o těch pálivějších věcech, ale ty mám jenom doma jako schovaný. A jako mám pro tebe dobrou zprávu, dneska zažiješ no, to fantazie. Protože my začínáme od jalapeños, víš. Marty ejakuluje. Ne, ale já bych možná, že dneska si projdeme... že dneska možná projdeme opravdu hlubokými a temnými zákoutími. A ty si s tím lidské mysli, to já jsem chtěl říct, a ty si opravdu s tou chalapeňskou nekecal. No asi, tak je už snad. To je tvůj top, tady jsme začali. Uvidíme, jak to dopadne, ale... Já bych začal vlastně názvama vašich skladeb pár. Jedna se jmenuje třeba Nechci dítě, další je Pohlídám tvý dítě a to graduje U dupu tvý dítě. To znamená, mě by zajímalo, jaký máte vztah k dětem. To je všechno skoro z jedné desky, viď? Ano. Tohleto. Tam to mělo takový progres zajímavý, ten mě zaujal. Kdo může mluvit? Kluci, vypadá to jako, že to bude blbý. Já si rozjedu, to je dobrý. Já se znám, akorát se budu potit tak hajtra, vole, na šichtě. Na to přišlo právě vždycky, jako, že to bude taková dobrá sranda, no. Je to takový lepší jako extrém, že prostě jdem do těch témat, které jsou pro lidi citlivý. Ale samozřejmě to bylo, jako, tohle to bylo hodně v našich začátcích, kdy jsme jeli tyhle ty, jako, úplně tracky. Já jsem kudu po tvý dítě byl, pokud si to dobře vybavuju, zaměřený vlastně na to, aby se populace nemnožila, protože děti přesto jako máme, normální děti máme rádi, ale tam šlo to, aby fetky se nemnožily, takový ty hnusný fetky, low life, který nikdo jako nepotřebuje. Když to dítě nemůže zabezpečit, tak prostě ho neměj. Si ho nedělej, že jo? Jo,
Jak bys to třeba jako zabezpečil ty, aby se fetky nemnožily? Nevím. Máš nějaký koncept? Jako? Já už si nepamatuju, co... Měl bych se fetovat dřív, než to stihnul. A pomohl bys tomu třeba nějak dotace od města? Ne, to vůbec. Hrk dělává, že vždycky dá pitlíky s perníkem a zjede a pohazuje to u zastaváre. No. To pak... Jo, a mizí to, co? Jedna krysy, víš co? OK, takže vztah pozitivní. No, protože Marty, jo, ty máš dítě a jednak my jsme se posledně bavili, my tři, jako taková fotrovská debata jsme měli, ale prosím tě, já jsem se bavil s Brunem Ferrarim, se Samirem, co ti říká buzerant Eda? Ty vole, to je kapitola mýho života, na kterou bych velice rád zapomněl. Tak řekni, co můžeš. Ne, to bylo... On mi říká, že se tě na to musím zeptat. U Samíra na večírku, tam byl nějakého bývalý kolega buzerant, teda takový 60-letý teplouš. Strašně po mně jel, jakože dělal hezký nohy. Nic než já. Přesně by mi třeba nevěděl, by mě vykouřil chlap. A takhle jako a hrozně jako říkal, že prcá ty heteráky, že jo, tohle to jako vlastně jako baví, že jo. To je horajc, jako taková mise, quest. Ne, jako já jsem si tomu smál a pak mi bylo vlastně vyloženě jako nepříjemně a vlastně jsem si uvědomil, jak třeba to musí být nepříjemný pro holky, když takhle otravují chlapy, jo. Navíc ještě mají tam pak ta silová převaha, takže fakt jsem jako pochopil, že to asi nemají úplně jako dobrý ten holčičí svět, no, když tak ti furt někdo vlastně nabaluje, někdo ti furt jako někam láká. Že spíš co mám takovouhle zkušenost, než jako buzerant Eda, ten byl jako vtipnej vlastně ve výsledku, jsem se mu zasmál, jako. pak jsem se nechal blafnout. Jak dopadl Edův quest, mě zajímalo. Jak ne, neúspěšně. Neúspěšně, jo. Jako, je pravda, že si pak jako půl večera vůbec nepamatuju, pak jsem se ráno probudil. A cítil jako, ses taková to, trošku špinavější, ne? Co mi tam dali do pití. I Bruno mě mrdal možná. Tak. Jo, taky, no, tak to je jeho koníček. Ale vy jste teďka točili klip k songu s názvem Chodím s bábou. Je to tak? A jak to dopadlo, kuci? Dobře? No. Dopadlo to strašlivě. Strašným bruserem, ale fakt v životě se nám to nestalo. Byl tam Eda, nebo? Museli jsme... Byly tam dvě babky, které jsme našli přes castingovou agenturu, protože jakoby to bylo těžké sehnat mezi... bylo v řadách faninek. Jo. Většinou, jako naše faninky jsou jako ne třeba úplně 65+. Takže jsme museli takhle požádat agenturu, nebo vlastně no, dvě agentury, jedna to vůbec nesehnala. A z druhou se to taky tak vysralo. Prostě jedna se z toho tak rozklepala. Bylo to všechno dobrý do té doby, než jsme začali rapovat, kdy zazněl poprvé song, začal to Řezník s Lokou, kdy vlastně ona, ta herečka, po třeba 2-3 hodinách natáčení slyšela prvně ten text. A když to slyšela, začala půlka s Loky, aby měla jasno, tak prostě s brekem, s rukama takhle nahoru prostě odplula někam na stopa z místa natáčení tady z Louky za Dejvicema, že prostě tohle ne, že by jí to zničilo život. Že nám zaplatí klidně ty peníze, co jsi měl za to dostat, jenom aby tam nemusela hrát. No a že někde nastupuje do školky. A jako víš co, my to bylo tak, že my jsme po těch ženských opravdu jako nechtěli nic extrémního. Tam to byl jako fakt jako romantický klip, kde my tam vždycky chodíme spolu někde. Já jenom teda chápu, že jako když nastupuješ do školky, není nejlepší nápad hrát v klipu jako, Sodomy Gomory jako cokoliv. Já to zároveň chápu, jo, a byl to jako asi prostě blbá komunikace. Ale jako pak to takhle jako vyfáknout, že prostě odejdeš a teď my jsme měli... No a co jste dělali? Když odejde modelka? Zkoušeli jsme ještě nějakou alternativu, ale my jsme měli ten natáčecí den tak jako na fest naplánovaný, že tam to bylo skoro prostě po minutách. A měli bychom tím strašný zdržení, tak jsme se takhle vysrali. A udělali jsme z toho jako upoutávku na album, z toho začátku, co jsme... Jo, pro mě. Ne, jako doma. Já už si druhej chod. To hezky doplnil to vyprávění naopak. Taková hezká tečka zatím. No, takže bába nás takhle podělala. No, tak zdravíme asi, ne? Jako já se nechci být zlej, jako, tak asi fakt nevěděl, do čeho jde, ale myslel jsem si, že když to agentura někoho posílá ke mně do klipu, tak asi jako budou tušit, co se tam bude dít. No a teď bohužel jsme neměli smlouvy ani oni s agenturou, ani my s agenturou a tím pádem jsme byli prostě úplně v hajzlu. Dobrý. Ale já jsem třeba, kdyby vás někdo úplně neznal, tak já bych vlastně chtěl představit i něco z vašich, nebál bych se říct básní, to je vyloženě básnické, takže já bych dostřihu poprosil, aby mi tam pak dal pěkný podkres.
Já jsem si tady vybral pár vašich básní a pak se k tomu dostaneme. Jo? Takže první, tohle to je fakace na skurvený Vánoce. Všem dětem bych pod stromek nadělil kožní nemoce. Štědrej večer nastal, já jsem se tak ožral, že jsem pod strom nasral a pak jsem se pochcal. Nádhera, vánoční atmosféra. To je pěkný, kdo jsi to vzal? Hele, to napsala jedna taková beatnická skupina. Jsi pustil jedna četa. No, tam otázky Václava Moravce nebo něco a tam to říkal někdo. Ten tvůj krásný přednes. Že? Pro tebe to ani nevyzví. Tak já jsem to chtěl posunout, protože to je vlastně beatnická poezie doslova. Další tam je, každej musí ochutnat maso z vlastní prdele. Nikdy se nese, to byl konec toho, nikdy se neser do těch dvou magorů, uvařej tvý tělo, přidaj trochu zázvoru. A trochu papriky z koulí dělaj paštiky. Vypijou tvý oči naložený v moči. Včera prcali rybanu, dneska mrdají šoči. Krása. A poslední ještě. To je vyloženě Erben teďka, jo? Máme tu 4 kurvy a 10 pitlů hoven. A 20 malých dětí, který mrdá Karel Roden. Já mám paznech, který narvu ti pod nehet. A dalších 10 let tě budu nechávat hladovět. A nebo hned tě vemu zrezlej bajonet, probodnu ti krk a do té díry narvu klarinet. Kluci, kde berete inspiraci na tak krásné texty? To je Erben střížený Jiráskem. Prostě dáš si nějaký téma, naladíš se na nějakou vlnu. Tam je jedno, jak to bude zprostý, jedno, jestli jsi střízlivý nebo zlitej. Prostě jedeš. Necháš to plout? Jedeš. Necháš se vést. Jako někdy samozřejmě to jde o to, jaký téma to je track, tady, že ti narvu do krku klarinet, tak to jsme vyložili, jako asi vymýšleli, prostě co největší píčoviny. No to je tvoje píčovina, to já bych nenapsal takovou scénku. Tvoje. Jen se nestyč. Nehází to na nás, to si zodpověz. Je to pravda. A 10 pitlů hoven, děti mrdá Karel Roden, to je krásný rým. To je jako... No ne, já se ptám, protože ty jsi v jednom rozhovoru řekl, na kde bereš inspiraci pro své texty, tak cituju, v alkoholu mrdání hospodě, v alkoholu mrdání hospodě, v alkoholu mrdání hospodě, v alko a 3. Nevím, kolik ne, protože to já si to pamatuju, pro koho to byl rozhovor, protože mě to sere. To byl asi Forbes, ne? To sere právě, 30, že, under 30. Právě, že to bylo, ta odpověď byla prostě taková jako fakace, protože mě to strašně štve tenhle dotaz, protože já jsem chvilku pracoval v Praze jako normální člověk, že jo, a jezdil jsem chvilku metrem, protože jsem přes to centrum prostě odmítal jet autem a stejně jsem nechtěl, nebo neměl řidičák, nebo já nevím. A prostě byl schopný jet v 7 ráno do práce a potkat 4 lidi, kteří se tě zeptali v metru, když tě poznali. Kde bereš inspiraci na ty texty? A ty jim řekneš, já nevím. Prostě já nevím. A to je podle mě taková sračka, co se říká. Prostě, proč já nevím, co ty lidi očekávají za odpověď. Jako jo. Kdyby se zeptal jako třeba, jestli mi není blbě, jestli nechci peníze, nebo nechci pomoc. Tak jo, tak OK. No, ještě ne, to bude ještě tady. Pálí to hodně. Hele, já bych teď šel do takového tématu, které mě u vás strašně zajímá. A to je, že zatímco jako vaši dvorní fanoušci se oddávají sádismu, tak ty desáde se oddáváš exorcismu, pokud se nepletu. A mě by zajímalo, jak to máte s duchařinama, jako jestli jste se třeba někdy pokoušeli, zkoušeli jste někdy tu Ouija board, jak se to správně... To je tohle. Jo, tohle, to je to. To rozhodlo to. Co ta chala peňovská, dobrý? Vzpomínáš na nic? Mě se nesmíš ptát na nic po zákusu, protože to bude píče, nebudu mluvit. Ale jo. V pohodě. Ale když tak dáme... Ty pičo se rozjelo teda. No právě. Dáme to z České televize, ten vám bude znakovat. Taky mi nalej, vole. To ti pomůže. Chudová. Ale aby to zabralo, musíte se fakt ožrat. Jo. Asi. Zpět trošku. Jaký zážitky?
tímhletím mám, ale nicméně přímo s tou tabulkou, jak se tomu říká, Ouija board. Takže ne přímo s tím, ale zážitku jako z duchařiny mám plno. Určitě. No povídej. Je to opravdu jakoby na pohledu toho daného člověka, jestli prostě tomu věří, kdyby mu to přijde jako blbost. Skeptiky nepřesvědčím, ani nemám jako proto zájem o tom mluvit, víš. Ale kdo je tomu nakloněn, kdo je tomu blíž, tak komunikoval jsem s nejednou duší, měl jsem nejednu nelidskou schopnost, vlastnost. Bylo to hodně zajímavý. Píšou mi to trošku od té doby, co jsem vydal ten track o tom, kde jsem o tom rapoval, tak mi hodně lidí jako píše a ptá se na to, a kde jsem u jaký léčitelky, kde jsem si jako to nechal odvolat, kde jsem byl na tom vymítání, a každý mi to píše a to na tom prostě nechci říkat. Ale je pravda, že život té doby, jak pozorujem na něm změnu, že jako samozřejmě, když byl normální, tak to je bylo stejný, a když byl tak ožralej, byl zlej občas. Jo? Nebo teda demoloval v backstage věci a takový opravdu jako... Házel po mě televizi a tak. Jo, to... Taký kliku, jsi čudák. Hop, televize na mě napostal do klína, co to byla ještě taková ta stará. Ne, demoloval opravdu... Spíme na levných ubytovnách, že jo? Okay. A to Marty byl zrovna skeptik třeba jako největší, že jo? Takže jenom říká ten rozdíl, že to opravdu ne, jako... Ne, fakt jako teďka, když se ožere, tak jako je prostě normální, jo. Nedělá, jako nepřepne se mnou jiný osobnosti, to se předtím opravdu to byl jiný člověk, jo. To jsem viděl v ty oči, že jsem protočili. A protože my jsme se kdysi, ještě v Žebírkově, jsme se tehdy zlili a já už si nepamatuju, co jsi mi říkal, jenom si pamatuju, že to bylo strašně zajímavé, že jsem si říkal, až se uvidíme, že to musíme probrat. Je to možný, ale takhle jsem říkal třeba tobě, jako protože jsi mi určitě blíž než lidi, který neznám, nebo který budou koukat na tenhle pořad. A to se nikdo nedívá, ty v pohledu. Já bych si nemyslel, že jak je ezošáhlej. Ale já jsem. Ale fakt mu to jako prospělo mu to jako, takže, já jako skeptik. Takže byl to zážitek, já měl prostě v sobě převtělený prostě jiný lidi a byl schopný vidět věci, které neexistovaly, nebo které nikdo jiný neviděl. Měl jsem možnost pohybovat předmětem nebo člověkem myslí. To je nesmysl. Prostě nikdo tomu věřit nebude, je to uprdele, ale nevěřte si tomu, aby ještě dohajzl. No jo, já s tím mám pár taky zkušeností, jo. Jako tak? Rodině tak to pak, tak. Pak dáme pokec. Ale spíš by mě zajímalo, jak to vnímáte vy, kluci, jestli máte nějaký, nebo jako, řekněme, nadpřirozeno, duchařiny, často je to jako o mrtvých, která vy jste, píš na to, jako o mrtvých, šukání. O mrtvých jen v dobrém. Ale jak to máte vy třeba? Věříte v to, nevěříte? Já v to věřím. Posedl ti někdy satan, Riku? Jo, často. Ale to si nikdy nepamatuju, no. Takže já jsem jako fakt posedl, víš co. Erik je taky trošku šáhlý v tom, to by to potřeboval to vymítání. Jsem zase lezl na místa, kam se nemá chodit úplně, jako v noci. V Třebíče je kaplička. A jasně, ale musel taky to dalo, pak jsem si o tom zjišťoval. Je ptiškám jako... na ubikace? Ne, to ne. Ne? Ale když se tam nemá úplně líst, ale někde se to na tebe... tak tam tudy nechodíš. Může prostě nalepit něco. A jako pak, já nevím, furt nějaký píčoviny, no. Ale mám jako klid docela poslední dobu. Jo? Ale měl jsi něco, co ty, Marty? Já jsem žádnou zkušenost neměl, jsem pragmatik, skeptik, ale samozřejmě časem se propracovávám taky jako k nějakým jako dalším věmům, než jen takovým, který si člověk může ověřit vložně vědecky. Ale nemám takovouhle zkušenost, nemůžu to, ale nejsem jako, že bych si třeba smál, nebo víš, nebo jako, že bych si myslel, že to je koko. Kecán. To ne? Jako je to, bylo to fakt zajímavé, já vidím tu změnu. Jo. A ty jsi jako s tím přestal, s tím, jako, já nechci říct exorcismu, satanismu. Já jsem ten svět otevřel kvůli jako rodinným důvodům, protože po smrti táty, který umřel fakt jako divně, jsem chtěl zjistit, jak zemřel. Já jsem se k tomu nějakým způsobem dostal, protože jsem znal lidi, kteří mohli, a je právě srandovní, že do té doby jsem byl taky skeptik. A nevěřil v to. Jo, sice jako jsem se bál u Acta X, počurával jsem se, ale prostě, jo, říkám, je to film, je to v televizi, to není real. Nedělal si srandu. Takže jsem ten svět otevřel. Bylo všechno v pohodě, když to za mnou chodilo, když jsem to přivolával. Jo, to bylo všechno sranda, to člověk chtěl a očekával to. Takže to byla sranda nějakou dobu, nějaký rok, ale pak to sranda by přestala, když to za mnou začalo chodit, aniž bych to vyvolával. A to už bylo fakt nepříjemné, takže jsem ten svět zavřel a přestal mít noční můry, prostě dal se jako kůru léčebnou, protože to fakt není, jako nedoporučuju to nikomu dělat.
neotevírat ten svět, ne, nech to bejt, prostě nech to běžet. Nicméně je to velice zajímavý. Jo, a ještě jsem chtěl takovou jenom doplňovačku k té předchozí otázce, než se stal klukům, aby mi zase někdo, nějaký fanoušek nebo kdokoliv nepsal, že jsem byl třeba sfetovaný, jo, proto jsem viděl věci, které nejsou, nebo tak ne, opravdu to byla, jsou prostě jako halucinace jednoho, OK, to může být nějaký blud, jsi debil prostě, nebo ses překop perníkem, nebo něco, ale víš, takový skupinový halucinace, kdy vidí třeba jako určitou věc, kterou stejně popíšou 4 a více lidí, to už není jako náhoda, že jo, to nejseš dement, jako, ale opravdu jako tam je něco nadpozemského, takže jako takhle. Já, ještě mě zajímá teda, kdybyste měli... Já ještě dodat jenom právě Rick Mille, to byl tak světej, že jsem tady říkal, proč všude červy, já měl na sobě jehnědy jenom. No, takže to bylo v tom lese, jak jsme točili... Jsi česal zrovna, co? Já jsem vymýšlel, pičově. To bylo v tom lese, jak jsme točili klip po cestě z Třebíče. Jo, po cestě jste si natočili klip v lese. Rick spal, no. My jsme si natočili klip v lese. Byly to červy, ale byly to naše jehnědy. Jo. A já jsem jenom teda ještě, jestli jste měli nějaký, a hlavně ty desáté, jestli měl nějaký jako fakt, jako co si jako fakt creepy zážitek. Já třeba, moje kámoška, ta měla dceru a má ji naštěstí pořád. A když byly asi 3 roky, tak najednou mi říkala, že se uprostřed noci vzbudila, začala úplně šíleně v hřiště, tak ona tam přiběhla. A říká, co se děje? A říká, mami, tam v rohu je taková ošklivá paní. Do něj nikdo, děti že to, jo, ale děti to, fakt jako... Děti to vidí, no. Děti to vidí. Děti a psy. Děti a psy to vidí. Já to nevidím už, díky bohu, dávno ne, ale... Já měl z nějaký fakt jako... Si pamatuju, měl jsem být na Žižkově, kde jsme měli strašnou prdel, večer dobrý, točili jsme, nahrávali jsme tam nějaký song s pivním pupkem, takže tam byl žebrák a šíp. Tohle, a já jsem dělal fotky nějak během toho, takový jako vykalený fotky jako na památku, až nám bude šedé, aby jsme si to prohlídli. A pak jsem tam viděl jakoby všude. pak si jako druhý den prohlížím ty fotky a tam všude takový ty orby na těch fotkách, jestli víš, co to je. Jo, takže to bylo jako zajímavý. A já proč v tom bytě se mi tak jako špatně usínalo? To byl můj první byt na Žižkově potámím. Po mém bratranci. Jo, tam jakoby byla to nová nástavba, takže jako někdo neumřel asi přímo tam, ale někdo třeba dole. Kdo... Ty dělníci možná. Jste byl jako zazděnej. Je to možný, ale já měl noc co noc, prostě noční můry. Tam v tom bytě a to samozřejmě není nejvíc creepy zážitek, co mám, ale prostě jakoby já jsem díky bohu fakt musím zaťukat, že se mi to podařilo bez nějaký úhony větší, že jsem tenhle svět prostě opustil a nechci ho otevírat znova, ale hodně mi pomohl pochopení všeho, takový ten koloběh. Rubrika se jmenuje Co tě sere a je to o čem, kde můžu mluvit, o čemkoliv, co tě sere. Riku, co tě sere? Hele, teď to pálivý jídlo zrovna. To trošku ty, že jsi mi ho dal. Já jsem ti ho nedal. Jak to? Kuchyně ti ho dal. Jsem celkem v pohledě, že? Fakt jo. Tak ná, dobře, vole. Ale dělám, že jsem v pohledě. Píči, to pálí, vole. Mluv ty, vole. Mě sere ta bába, co nám poslala klip, ty vole. Ale, ale leží ti teda v žaludku. Ne... Ale svěde dál, je to spíš škoda, fanoušci budou nastaraný, protože mohli mít krásný klip, který byl fakt jako hezky vymyšlený. Koupal jsem Twistera, takový, že tam budeme s těma bávám takhle hrát a plazit se přes sebe. A bude? Měla tam být líbačka. Hezky. To báby to, a to, že jako by se s náma líbali, to jim nevadilo, ale že tam vole repu, vole mrdání stařen, tak to. Já tam byl jaký píčovny, tam je třeba, že se bábě vycákám na kuří oko. A ona jako z toho byla pohoršená, to, kdo by to dělal do píči, to je za blbost, jo, to prostě, to ani jí nedošlo, že to je prostě prdel, my jsme jí říkali, hele, to prostě jako sranda, jo, to jako... Jako to jí pobouřilo, že by se jí vycákal na kuří oko. Na kuří oko. Nebo že někdo tam bávě praskne vývod, a říkali, to jako zesměšňuje ty starý lidi, a říkali, to je prostě, to je ta prdel, jo. Hele, byli to prostě, potkáváme, každý máme bábu, partnerku, dnesky se potkáváme na nějaký prostě. Dobrý. Počkej, ty vole, že vypadá, že tady bude brudný směhu, vole. Revival teda. Já se zjistím. Potkáváme se na různých místech, nejdřív jsme na kampě, pak já se mám sloku v parku, kde repugl máme piknik. Bába za mnou rozdělává piknikový set,
chlebíčky, dortíčky, pak tam kouří špičku. Pak spolu máme košíček, kde se líbáme jazykama, až se dotkneme. Mm-hmm. Pak přijde desát se svojí partnerkou. Zdravíme se, pak tancujeme s paníma. Desát řekne, že má super píču do kamery. A pak se přesouváme k desádovi domů. To není přece urážka. To je, není, to je pochvala. To je lichotka. No jasně. Zvlášť 65. Jako. Ano. Být super píču v 65. Jako. To má jen tato ta ženská Dára Patrasová. Ano. No a, tak, a pak se přesouváme k desádovi domů, kde bába mu vaří oběd, pěkně opečovává. A pak přicházíme zase já s partnerkou a máme spolu, hrajeme spolu bridge. Aha. Dáváme si ty panáky vaječňáku a griotky. A pak hrajeme twistera, kde se to začneme trošku jako... No já jsem chtěl, že zatím jako... Právě ty vole... byl hrozně jemný, jak tomu samozřejmě ten text, který jako... Zatím ty... Paní to nedala, no Užádka. Nechme jí bej, prostě už to nedoženem. Aha. Bohužel. Stejně mě toho hodně sralo, ale od dob toho, jaké si ho nazýváme to vyléčení, mě toho už moc nesere právě, že mám... Vlasatý jakoby... lidi. jsou takový kokoti, vole. Já nevím, proč si to někdo neustříhá normálně. Skurvený šermíř. Kouč. moc mě toho nesere a právě možná se to objeví jakoby i v té nové desce, solo desce, která bude jiná. Ne, že bych přestal být nasraný, tím chci varovat jako svý fanoušky, který doteď to měl rád, že nepřestal jako, jsem být nasraný, ale je to jiný. To bude zenové takové. Ale je to jiný, je to úplně jiný a je to, já jsem se hlavně zaměřil na to, aby to bylo lepší hudebně, lepší rapově. A úplně jakoby... No konečně, Majky. Stěz to, ty kundo! Takže už mě toho moc neštve, ale o to líp se mi žije, jakoby je mi fakt jako podivně záhadně dobře. Ježíš, bože. Je to vidět. Majky za nirku. Ještě ne. A co ta deska vlastně, co vydáváme? Co mu o ní můžete říct? No? Ne, pojďme to trošku jenom probrat, aby lidi taky jako věděli, že jo? Co lidi a Rika čeká teda? Deska se jmenuje Rezurekce. Je to deska po pěti letech cca, kdy jsme vlastně nevydali společnou desku od posledního Multikillu. Je to nabitý hitama. To si myslíme, ale snad to tak je. Snad to tak ale si budou myslet. Původní jako plán na obal přední bylo, že tam budou hroby a z toho budou trčet dva postavený čvráci, jakože Rezurekce, že bum. Což tak ten obrázek vlastně vzniknul, ale pak, aby jsme to mohli dát na nějaký digitální distribuce, aby nás to nezabanovali, tak jsme vlastně zvolili variantu, kdy tam vylejzáme městě hrobu. To stejný jako zombíci. Všichni čuráci. A ty péra jsme dali na druhou stranu. Takže taková jako Rezurekce, jsme zase dva obří krásy, zase stopořili po nějaký době. Žilnatý čuráci prostě. Myslím, že tam malý čuráček vzadu, takhle u hropu. Jurik. Takový žížalka. Takový pacholíček. Vy jste známý pozitivním vztahem ke všemu zakázanému. Ať už to teče, nebo sype, nebo cokoliv jiného. Mě by zajímalo, jestli hajlování jste se... Jedeš, jo? Furt. To je to sranda. Jestli jste se vyndali někdy tak, že už jste fakt měli strach, jako. Jste si říkali, ty vole... Pokaždý, kámo. Říkám, to už není možný, zvolat, zavolám si sanitku, jak mě mrzne. Ale já jsem měl ty paradoxně nejhorší stav, jako po THC. Taky. Když jsem vypil nějaký bank, tyjo, jako úplně fakt hnusně silnej, pak jsem šel domů, viděl jsem asi na půl metru, a to je třeba, to by bylo třeba 22, takže to je fakt dávno. A to jsem myslel, že umřu prostě, to je svým motážké blem. Jsem jako panický stavy, fakt, jako jsem pak ležel na posteli, myslel jsem, že umírám. A v tu chvíli, tenkrát bylo takový, ty vole, jako že už nevíš, co máš dělat, že se fakt bojíš, že umřeš, tak jsem jako se začal modlit, nebo jako jsem pomyslel na to a jako paradoxně mi to fakt pomohlo. Jako dal jsem slib, jako že to pak jako budu držet, že se na to pak vysral. Ale jako v tu chvíli to pomohlo, bylo to zvláštní. Jako, no. Myslíš, že ti pomohl mi Ježíš, nebo jenom ta... Spíš jsem se nějak uklidnil, ale jako... Nebo to možná byl Ježíš, no. No co víš, jak to přišel, řekl. Co? Ale ne, fakt jako nejhorší stav jsem měl na tomhle tom. Ježíš to pálí!
Jo, už kyblík uřaduje. Já už slením. A na tu THC. Proč to děláme? Ne, kvůli popularitě. Kvůli novým, kde vyšlo nový CRčko, tak nám řekli, běž udělat rozhovor, vole. Přesně. S Rikem jsme toho zažili hodně, ale tohle bylo, kolik by mohlo být, 20, 19, nevím, bylo to ještě v Rumburském rokáči. A bylo to, když jsme hulili, co toho byl někde na Střeláku v Rumburku, takový nějaký suchý drinky, prostě. Za šiše. Takže uděláš tu ruličku z toho šiše, dáš to takhle do skleničky, probíchneš to špedlíkem, dáš tam ten hašiš a zapálíš ho ze spoda, a on jak to nahoru hoří. Jo, to naplní tu sklenici drinkem, teda tím kouřem, a pak to vdechneš. Na tom málem, to jsi tam porazil nějakého dětka, jak jsi vycházel ven. Vycházel prostě a srazil jsem dětka, protože jsem neviděl, že? Takže jsem šel poslepu ke dveřím, dědek tam odpad, chudák. Mě tam chtěli zmlátit, protože jsem srazil dětka, že já neviděl. Když viděl, že jsem neviděl, tak mě nechal jít. Šel jsem ven, kde jsem byl jako ve vytouženém cíli, a vlastně by to bylo úplně hovno, protože jsem neviděl, takže jsem neviděl, jaký domů. Bylo to hrozný. A podobná zkušenost, to jsme si právě, to začalo tak, že jsme si dali třeba, já nevím, fakt hrozně moc, třeba 8 dvanáctek, jakože v době, kdy se nebyl úplně zvyklý pít dvanáctku, jak to se mnou zacumal, člověk byl zlitej, dobrý. Ale když si potom zahulí, že jo, když si člověk ožere a pak zahulí, tak je to vždycky špatně. Když to uděláš naopak, že si zahulíš a pak se ožereš, tak je to v pohodě. A já jsem se právě ožral hrozně a pak zahulil. No a pak jsme šli do rumburského rokáče, nějaký techno hrozný. A normálně tam sedím, poslouchám to techno hrozný a úplně jsem přestal vidět. Velmi zlé a přestal jsem vidět zase. Takže jdu prostě na záchod. Jo, rozbil jsem cestou ne dětka, ale půl litry. Nějaký půl litry prostě, tak to tam popadalo, mě to bylo jedno. Odešel jsem na záchod, kde jsem se asi v 10 hodin zavřel v kabince. A prostě probudil jsem se ve 3. Ve 3 v noci a v klubu ticho. Takže jsem úplně sám na hajzlu, ale během těch 5 hodin jsem byl úplně ve skurveném pekle, fakt jsem byl úplně všude a bylo to nejhorší, co jsem v životě zažil. Probudil jsem se nahej, hnědej, sice jenom vzadu, jako, asi jsem kakala. A trošku se zašpinil. Neutřel jsem se. Ale byl jsem jenom... Byl jsem špinavý jenom na díře, žádný, že bych byl pomazaný. Jako Lord Hoven. Ale ty vole, ty má, promiň jenom, ty máš 4DX historky, vole. Já to úplně cítím tady něco, vole. Ale posral ses teďka, jak já tak... Ty vole. Já nesedím na kýblu. Kurva! Jaké je vaše nejoblíbenější postižení? Co by bylo postihovat? Takový sník, tak mluv. Ne, ale já to jako... Já strašně miluji lidi, kteří mají nějaké postižení. Je to jako, ale ne, jako, že bych se jim vysmíval, ale já to vlastně mám rád, že jsou něčem odlišný. Jako já třeba, lidi, kteří jsou úplně jako krásný, nádherný, prostě vyčesaný, nagelovaný, tak mi to vlastně jako strašně, mi to přijde hnusný. Já mnohem víc jako úctím člověka, který má nějakou ten pahýlek, prostě něco jako takového speciálního. Mně to přijde mnohem zajímavější, než je vlastně ten život, který celý s tím žije, s čím se musí potýkat, jak ho to jako formuje. Co neukazuješ? Ukaž to, Marle, to ne, já to mám rád, vyhledávám to. Přijde mi to skvělý. A vůbec ty lidi jako nějak nešejmu, jako že bych se jim vysmíval, ale jako fandím tomu vlastně. Přijde mi to super úplně. Super, kuci? Já nic oblíbeného jako ne. Nemám, já jako všechny tyhle lidi obdivuju, že prostě s tím dokážeš ho užít a porvat se s kým. Nezabít se. Dobrou chuť. Je to tady vystříklo na kníra, pálí mě to pod rypákem, to je hnus. A zůstal v té díře zase, pod tomu zubu. Hele, kluci, mě by zajímalo, protože to jako nemůžem vynechat, já to chci jenom jako ťuknout, ale Party Hard 2, jak ty jsi s tím spokojený, nespokojený? Já jsem mega spokojený, vlastně přišlo to docela dost lidí, má to super hodnocení, i kritiky od fanoušků, bál jsem se, aby nebyly jako
Aby neřekli, že to je přesně měkký potřebný. Neděláme reklamu, nevadí ta krabička Marlboro. Ne, ta opravdu nevadí. To nevadí. Ne, já mám radost toho, jak to dopadlo. Doufám, že ještě se nám to podaří dostat někam na nějaký Netflix, HBO Go. A máš takýho cíl jako Netflix? Nebo řešíme jako to teďka, tak doufám, že to dopadne. Hele, a chceš, jakože nemáš ambice na mezinárodní jako pole takhle? Jo, taky řeší se teďka anglické titulky, že by se to dalo třeba na americký Netflix, že máme právě nějaký... Jsem se tak zasmál, myslíš, že to tam přežije? Řekl ti pak k tomu prdel. Ale právě ty kluci, ty Free Will, který tam mají asi tři songy, který jsou z New Yorku, tak jsou to hrozně nadšený a že znají, prostě mají tam spoustu kamarádů jako z filmových studií, že by nám s tím pomohli. Takže se čeká teďka na anglické titulky. Ale jako když to tady vlastně ten můj spoluproducentem Pavel Vácha pošle nějakému svému kamarádovi Američanovi, pošle mu ten trailer. A on jako je, že tam jako má na tričku napsáno fagot, to nevím, jestli by úplně u nás v Americe prošlo. A já říkám, jako jestli je tohle, jestli tě to trápí, tak ty bude ten film asi, bude to v trezoru někde. Ne, uvidíme. Já myslím, že tam má jako reálnou šanci, protože... Ale tak zase myslím, že to je takové jako... Jako Amerika je pro mě teďka strašně zvláštní země, že na jednu stránku tam vždycky byl ten nejtvrdší stand-upy, tam vždycky byly, ale to jsou furt? Prostě... A jsou tam furt, na druhou stranu se kamarád, jako hroutí jako z nějakých nevinných joků, ať už na gay nebo na různé, to je, jak to jako tohle vnímáte? A jestli teda na tím navazuje, jestli si fakt myslíš, že to tam máš. To to všechno buzeranti, jo, to je jasné. No, hele, nevím, jak to, jestli to projde přes takovouhle, vole, tuhletu jako homocenzuru, nebo taky to kádrování, ale jako je to prostě bizarní party film ze východní Evropy, takže si myslím, že by to pro ně mohlo nějakým způsobem být atraktivní. Vlastně jako s docela dost dobrým soundtrackem, který je světový. Že je to jako zajímavý tímhletím způsobem. Tak uvidíme, jak to klapne. Byl bych za to strašně rád, samozřejmě to by bylo jako mega cool, kdyby se to podařilo takhle rozšířit. Záleží, kdo o tom bude rozhodovat, no. Pokud to bude, vole, paní, který přijde jakoby hodně, hodně blbý a už se natáčíš na její kuří oko, tak potom jako... se nechytá. Ah, nenávidím tě, určitě nenávidím. Hrozně tě nenávidím. To je celkem běžná emoce tady na té druhé straně z toho stolu. Hudubu vidíte, skurvená coura. Hudubu vidíte, budohovná ti traura. Hudubu vidíte, dojde noční můra. Hudubu vidíte. Sík slávy tě mrdám, vole. Já taky, no. Já půjdu na kýbo. Tady žádná sláva sežrat tohle, to udělá jenom debil. No jasně. A on. Ještě opakovaně, co máte, na něj. Já ho nechci urážet, jo. Ale to můžeš. On to má biznis, chápu to, chápete, že on to má biznis. Já si tak kousnu, jo? Ale do volky to nedá, že se tvary, kam. Ale zkus pěknu, hele, kuci, já si kousnu, je to takhle. Zlo. Martin nemusí dát, on už to absolvoval, ten, tomu stačí si kousnout. Tak a když vy dva dáte půlku, tak jste tam, vole. Je to jednou v životě, víckrát už to nebudeš opakovat. Dej půlku, ne. No nic, vole, hrajte si sami zase. Tak co, kucí, půlku. Půlku a je, půlku nedám, a je to. Tvoji tak ti moc krát díky za pozvání. Já dám pod... Já mám balíčko. Martin si zkousl. Pičo, tak to nemůžu vyměknout, vole. Hezky půlku, vole, půlku. Je to zabije střeva. Podívej. No pokud jí velký, to je debil. Hele, jsem síní slávy. To podle toho, kluci, jste tam? Je to tady, vole. No vidíš, vole. Je to vrchol vaší kariéry. A pak už jenom umřem. A kdo přežije tu apokalypsu? Myslím si, nevím to. Dobrá upocenka, ty vole. Myslím si, že jsi měl Karolín. Já jsem myslel taky. Hele, kdyby vám někdo dal možnost zrežírovat nový horor, jaká by byla zápletka? Prázdniny s Kubelíkem bych to nazval. Všichni by věděli, o co jde.
začal bych ti přehrávat moje skladby, vole. No jsem ještě něco slyšel o tebe, počkej explodovat, ty hole. Prezi dělal pro církev, počkej, ty jsi tam měl tebe vlastně. Já jsem dělal pro církev věc, o kterých nechceš vědět. Dělal Pornhub videa s koněma. Já se slidám, ale... Já mám rád, kruh, takže něco takového jakože takový... Takže třeba trojuhelník bys udělal. Třeba, no, čtverec. Kvádr. No kruh jako, takže by tam byla malá holčička. Ne, já mám rád to zlo, který není jako vidět, jako víš, že tam hodí někdo se sekáčkem, mám rád takový to jako, že to jenom cítí, že tam nějaký prostě temno. Jsem se ofetovat jako... Já taky cítím nějaký temno, vole. Belervič, ano. Jestli desát nevyprávěl zase nějakou historku, taky cítím nějaký temnou. Uvidíš temno za chvilku, až počkej. Tam bude chcát do belíku temno, asi. Temno jak hovno. Hlavně, že nebudeš chcát do kubelíku. To je, hele, to je... Hele, to se může klidně stát, to nám říkal kamarád Lucifer. Že měl kámoši, že měli nějakou takovou jako blbou holku v partě. Tak se jeden jako obětoval, že a zbalil jí a opíchal jí. A během toho styku do ní začal chcát. A ona říká, ježišmarja, co děláš? A on, ty jsi mi splnila moje přání. Já jsem si vždycky chtěl vychcat do debila. Jak se vaše priority změnily během života? Teď jsou tady filozofické. Cítíš to, tu hloubku. Třeba dneska jsem se ponaučil, že pálivého stačí pomalu. Že drogy nejsou úplně tak strašný. Jako to chili. Jsi dobrý? Já jsem v pohodě, jo. A zásadní otázka. Měli byste radši sex s holkou, která je čerstvě mrtvá, nebo s hnusným smradlavým klukem, který je živý? To jsou otázky, ty vole, nechceš ani jedno, ty vole. Já vím ty jejich texty, ale... Když bys pak neměl na výběr, tak to první asi. Já bych chtěl prcat buzeranta Edu. Tak měl jsi šanci, tak... To zpromarnil, ale to... No, no. Ale řekneme Samirovi, aby ještě zavolal a Eda určitě rád přijde. No ale a... Už jsme vydali desku, tak... Kolik je? 8. Piče, už mám 5 minut hrát. Co děláš? Těžký budík. Dobrej. Těžký budík. Pardon. Já si to zahodím tu dole. To bude kýbelík. Jo, pardon, Riku. OK, dobře. Snáším tě. No a teď přijdou... Kluci, než začne vaše bromance, tak poslední dvě klasické moje otázky. Co byste vzkázali hejtrům? Vůbec nic. A jdou sem, vole, s tebou, vole, ty tvoje sračky. My nemáme hejtry. Máme všichni rádi. OK, a co byste vzkázali lidem, co si jdou za svým snem? Třeba jako vy. Ať se probudí. To nebyl nikdy náš sen. My jsme to dělali, aby jsme se nezbláznili. My jsme neměli nic lepšího na práci, tak jsme prostě dělali to, co známe. To se neptal, ne? Můj sen byl jako třeba být někde... Já vám to potřeboval říct, víš. Někde u moře, ty vole, netary z takový... Můj nebesněch patry, kdy člověk úplně nepřemýšlí. Netary s kokotama, jo. To nejsem si nevěstnil o tomhle tom, ty vole, že budu tady, vole. To je taková blbost. Rozumě ne. No to chyba. Chtěl bych to vrátit. Tak jenom. Tak, kluci, už to nevrátíme, já vám gratuluju. Díky. Tady máte na závěr. Ještě můžu prdele. To je památka. Děkuju. No tady tu píčovinu. Mrdě budeš bolet, budou ti rozmetány kule. Půjde nula po nule, seš mrdě jako mrdule. Seš jeden žovno z prdele, až ti na hlavu se mě bacule. Až tě spálí žár, popel rozmetáme do pole. Napali prasetě, jsme v rámci země stáči. Vezmem si tě do pléče, jsme svoji smrtí hráči. Krev ti z prdele poteče, až nasedneš na meče. Budeš rejna do piče, potkám z tý tu božiče. Vylil jsem chemikálie na tvoje genitálie. Vzal si jako na divadle, dostal za to cenu tálie. Ano, spánom hálie, firma dobré mánie. Kolik buchet byli hoši schopni za víkend zprznit a kolik z nich pak ještě zabili a sežrali? Pojedou někdy tour v Anglii?
Spousta lidí si to CDčko koupí a dá si ho doma do poličky a v životě ho nedá do žádného přehrávače, že ho tam prostě jenom má jako kousek. Bude třeba i Bagárová, že jo, to já jsem to vlastně vůbec neřešil, a ty fanoušci doteď jako se na to ptají a chtějí prostě udělat něco strašného. To vlastně přišlo skvělý, že to řekla, já jsem prostě to úplně legitimovala, to mojí řeč, že to prostě tak je. Ne. Pomalu to pálení přichází jako až k péru. Chceš to vidět? Na fotce. Ukáž. Nebaví mě fotit děti, protože to jsou prostě zmrdi.